Seš i ty unavený ze svýho špatného MMR? Za každou hru, co prohraješ, musíš vyhrát dvě, aby se zvrátil? Má nový Fresh Account lepší MMR než tvůj aktuální, na kterým se tolik snažíš? A co je zásadní, můžou za to tvoji teammatei? Tak nezoufej, s novou sezónou, která nás čeká i za pár dní, přichází i nový MMR systém. První změna, která by měla přijít již na začátku sezóny, je, že nové účty, které dělají rozrazovací sérii, budou průměrně zařazeny do nižší divize. Co to ve finále znamená, je, že aktuální divize, kterou dosáhl nový účet, byl v průměru nějaký silver. Teďka by to mohlo být ještě nižší. V souvislosti s tím se tak Riot Games rozhodli bojovat s vytvářením smurfů, tedy abusingu tohodle MMR systému, na základě toho, že vytvoříte fresh účet, který má lepší MMR než váš klasický, a tedy dosáhnete vyšší divize, než jste aktuálně zaseknutí. Nový systém by tak měl přestat nesmyslně obměňovat smurf accounty a zároveň zařídit, že lepší hráči rychleji potkají vyrovnané protivníky. Tedy už žádnej opat tahající nějakou slovenskou opici ve vaší divizi. Později v roce by se pak matchmaking systém měl postupně úplně měnit. Jsou plánované změny, které budou ovlivňovat například i vaše LP gainy. Tohle by měl vyvrcholit aplikaci takzvaného systému TrueSkill 2, který by měl brát v potaz vaši aktivitu ve hře, tedy jestli jste nebo nejste AFK. Už žádné přebírání balíků pro set videohry, nebo nedej bože, kdybyste chtěli na záchod. Taky by měl brát v potaz vaši primate partu, vaše osobní statistiky, například KDA nebo minioni, a délku zkušenosti hráče. Že váš teammate bude saveovat KDA, aby dostal 2 LP navíc, to si třeba dokážu představit. Ale jak bude tenhle systém brát v potaz moje zkušenosti? To už je mi záhadou. Podobný systém, a opravte mě, jestli se pletu, by měl být již teďka implementovaný ve Valorantu. Tedy můžeme čerpat zkušenosti z již existující Riot Games hry, která by nám mohla být něco jako vzorem. Otázka teda stojí, jestli se Riotu podaří tenhle ten systém kvalitně implementovat. Ohledně čeho jsem já docela dost skeptický. Už v minulosti jsme zkoušeli třeba odstranit proma, nebo zvýšit průměrný gainy, ale i přesto jsem pořád stakli na DA4, což znamená, že ten systém je špatně. Ne já. I kdyby to Riot Games tak zvládli a dali nám systém, který bude hodnotit individuální vlastnosti hráče, co to znamená? Budou hráči brát více riskantní playe, budou se jich štítit, nebudou se právě šetřit, aby si ušetřili svoje KD a dostali lepší gainy? Nebo to bude pořád stejný bopičinec? Napište mi svůj názor do komentářů. Protože já chci palce na komentáře, kurva. Ne, sorry. Napište mi váš názor do komentářů na tyhle ty změny, protože si velice cením vaši zpětné vazby a je to proto, že si to všechno budu číst a nebusit algoritmus. Díkec.